Čau závisláci, závislačky, vítám vás u dalšího videa z Jedi Survivor a jdeme si protáhnout ty naše mountíky na naše zvířátka, který nás dovedou, protože nám zničili v minulém díle ten speeder. The creature is gone, but it will return. We should never have made this journey. Tvor je pryč, ale může se kdykoliv vrátit. Počítám, že tohle bude z druhé strany, otevírání, ano. Takže jdeme dneska pohnout prdelí a jdeme si pořádně zahrát, takže... Kontakt! Ty chceš kontakt? Máš ho mít, šéfe! Ty kráso, kolik jich tu je? Vám jebe, ne? Ty kráso, kolik jich tady sakra je? Jsem right, neboj. Nažer štít, vole. No, tak trošku tady bylo Merin, trošku víc idiotů, tamhle skoč Merin a jdeme pokračovat. Tyjo, tamhle máme něco dole, ale počítám, že se tam zatím nedostaneme, půjdeme pokračovat z příběhu. Aha. Okej. Okay. Takovýhle žebejt na mě. Jak já se můžu skočit, koukám tamhle dolů. Nemůžu, dobře. Nemůžu. Mám to zakázaný, mám zakázaný od hry skočit dolů. Do hajzlu! Srač, jeden ohnivej. Tak, pokračujeme dále tady touhle stezkou smrti. Musím rychle přehazovat proti těmhle šmejdům, používáme double sword. Tak a jdeme tudyma, tady skočíme, oblíbený Kalův parkour, tady do strany. Kudy se jako dostanu? Tady tomuhle, tady ty dolní části, no jsem zvědavý, já si myslím, že spoustu věcí ještě budeme procházet. Merin, ty jsi tady totálně vypelichaně teleportovala a zničila si jim úplnou fazonu. Já. Asi to nebylo myšlený. Tudy má. Kam mám jít? Je to myšleno jít dolů. Ale za touhle zdí je to něco, co já chci, ale bohužel se k tomu nedostanu. Bohužel jsme ovlivněni tím, že ještě spoustu věcí neumíme, takže tam musíme rychle dojít. Překvapení, Jedi! Jedi. Musíme sem nahoru. Pak musíme rychle sem a skočíme tady přes tu zeď, sem nahoru. Krásný tady to skákání. Pojď sem s tím štítem. Tak pojď, teď je to vyrovnaný, jsi zmetku. Myslíš co o sobě? Že jsi nějaký lepší nebo co? Wow! Merin, jak jsi mu tam pěkně naklepala, pěkně jsme si pomohli, nádherný teamwork, tak. Pokračujeme dále.
tady máme nějaký barvičky samozřejmě, ale to, počkat, co tady máš BD? Nějaký... To vypadá jako svatý Jediové. Starověké války. Nástěnná malba zobrazuje válku mezi starověkými uživateli síly a neznámými nepřáteli. Nebyli si ty? Ne, já si myslím, že to bude ta druhá síla, to je jedno. A některé postavy se nenápadně podobají Jediům. To je docela pravda, akorát drží nějaký svitky. Stůl. Musím použít ten stůl. Nemusím použít ten stůl, dobrá, necháme si furt Carry Cream match. Tady je oáza. A kudy se k té oáze jako dostanem? Já počítám, že tudy má ne, takže půjdeme zpátky. Ne sem, ale sem. Jako to tady celý oběhnem. Připravený k boji, no jasně, jsem. Vždycky jsem byl. Překvapení! To bylo všechno? Naskenuj si blbečka. Vidí, je to blbeček s jetpackem. Tak, udělej nám cestu, Vidy. Kam nám hodíš cestu? Moc pěkná to zkratečka. Ale my jdeme dál. Jaj. Tady to vypadá jako nějaká velká hnusná díra, kde se mi líbit doopravdy nebude. O, co to umím? To jsem neuměl nikdy. Oh! To je ten zasraný šír! Já teď mu naklepu řízky sráčovi. Co? OK, nemám s tím, no. Dobrý, on dává... On dává nějaký power shieldy. Jaj, a mám tě ty štíráku jeden. Jo, pěkně pod tu tlamičku. Svině hnusná, ale. Skryton je mrtvej. Paráda. Ty kráso, dobře jsi to tady hlodal, ty oběti. Máme tady nějaký věci pro mého kamaráda. Na skenování potřebujeme pomoc, Merin. Trošku... by to chtělo pomoci, děkuji, to se hodí. Sice nemáme žádný HPčka, ale co už. Božská oáza. Jináč updaty, co vyšly, tak vypadá, že tomu dost pomohly. Že to vypadá, že už to jede líp. Maybe someone at Sears base would know what to make of this. I wonder what Spamels eat. What do you eat, beast? Dobré. Jdem si to ochočit. Thank you.
what I can manage. That's right. Obětí. Oho, máme mounta. Hledám, jestli tady není něco důležitýho, co jsem tady zapomněl. Ale nejspíš ne, tady už se napapal vody, nabumbal. A my můžeme... Počkat, tady je... Tady se můžu vrátit, rozumím. A ještě jsem se vrátil, je tady Jedi Scroll. A my si tady skočíme pro HPčka a jdeme pokračovat. Zkratku máme. Kde máme kamaráda? Jak se Merin teleportuje? Doufám, že jsem toho sráče štíráckého už zabil. Nebo jestli ho tam budu muset zabíjet po každý, tak mi asi jebne, ale... Hele, myslím si, že zase tak těžký nebyl, takže dobrý. Klid, příteli. Tohle je cesta zpátky. Ale kam? OK, takže musím jít. Tudy má těžko, takže musím jít přes tu ruku. To je krásný. Krásný to pohled, Kala. Všude vlajky. Never seen a storm like that. It's hard to tell how long one will last. Let's not wait to find out. Písečno bouři. You've avoided Seer for years. Why visit her now? I need her help. We're looking for something connected to the order. Interesting. Are you still upset with us for leaving? I didn't see it coming, Marin. All of us going our separate ways. I understand, Cal. But we had our reasons. Měli jste své důvody, proč jste šli každý jinam? To by mě zajímalo. To by mě zajímalo, proč. A tam nemůžu. Jak je to teď už naskriptovaný, nemůžu. To je krásno, to umí běhat. Běžíme proti bouři písečný, ať jsme tam co nejchlejc. Jo, už běžím. Stejně se nic nestane, je to naskriptovaný bez tak. Merin. Wow. Wow. Ty vole. Au. Tak to je hustý tohle. Merin! Merin! Merin, can you hear me? I don't see her, BD. Nevidíme ji, BD, kde je? Merin! Já nevím, kam mám jít, Merin. Cal, can you hear me? Jo, už tě vidím. Běžím, ale to nejde rychlejc.
Ty krásu, to je hustý, ta výsečná bouře. Aaaa, do hajzlu! Ty vole, to je pouštní bouře, jak debil! Všechno padá, ty kráso! Jo, já už jdu! Zundám tě, kokot. Tvoje souřadnice jsou mi prdele úplně. Pouštní krab. Já ti ukážu ještě. A to jste! Jebe! Sráči, nažer se, vole. Nebude nic, hajzle. ATST, jo, tady na mě budete používat. Sráčové. Aha, on si dvě. To je kuka. Ty vole, on... Kámo, já nemůžu uhnout tomu, ale... Srač jeden, já jsem pro tebe, dovnitř. Jak ho vyhodil? ATST, wow. Spamelové tady jsou, schovaný v ukrytu. To jsou chytrý zvířata. Tell me what adventures you and BD have had since we last saw each other. Right. Same as always. Fighting the Empire, helping out where we can. Not staying in one place too long. And, I think we might have found something special. A place where the Empire can't find us. Would mean leaving the fight. And the fight is all I know. Cal. Look into the fire. It will warm you. Keep you company on dark, lonesome nights, yes? But left unchecked, it will consume everything in its path. Until there is only ash. But on a cold night, like tonight, a warm fire is perfect. And the company is not so bad either.
missed you, Marin. And I you. I had to leave, Cal, in order to see the galaxy on my own terms. What'd you find? Myself. Reflected in all the places and people I encountered. Dathomir will always be my home, but it does not need to define me. I never understood why you left. But sitting here now, it's clear you made the right choice. You missed a spot. Morning. The weather has cleared. Let's go. Jedha. Meteorologie. Chladné pouště planety Jedi jsou náchylné k povětrnostním extrémním jevům, z nímž nejčastěji je písečná bouře, sypký pouštní písek, pičující vítr, které se prohánějí údolím a snášejí se z hor se formou do abrazivních vichřic. Pouštní bouře, prostě paráda. Tím je třeba se za každou cenu vyhnout. Mají takovou sílu, že z každé lodi, která se jim připlete do cesty, strhnou všechno. Plátování. Tedy ochranu lodě. To je dobré. To je dobrý vědět. Marin, bylo to příjemný s tebou prožít tuhle krásnou noc. A získat tady první steampack. Jeden jsem zapomněl na Coruscantu, nikdo mi to nenapsal. A k dalším jsem se ani neprohlížel, protože jsme moc neprozkoumali kobohu. Ale máme další steampečík, máme 4. Woo! A to se vyplatí. Nebo 3. 3, protože jsem zapomněl na tom Coruscantu ten steampack. Dement, já jsem nevylesl nahoru. Ale vím, kde to je. Takže se tam kdykoliv můžu vrátit. Dneska bude taková trochu delší epizoda, protože tu nemáme nikde žádný meditační kruh. Není nic důležitějšího než zasraná rodina. Co je? Jo, takhle. Já tam nesmím spadnout, dobře. Jo, takhle. No, jak se tam jako mám dostat? Jo, takhle. Já vždycky řeknu jo, takhle a pak najdu prostě způsob, jak se tam dostat. Doufám, že jste si zvykli. Marin už si asi určitě zvykla, že jo? Máme tam zkratku. A dveře.
Cordova! Master Cordova. It's an honor. I never thought I'd meet you in person. The honor is mine, Cal. Sears told me everything. You have demonstrated great bravery and wisdom in the face of overwhelming adversity. You chose well? Well, I wouldn't go that far. The Empire has claimed the ruins. You'll have to find another rendezvous point. Unfortunate. But at least the storm covered your tracks. Come. Come, let me escort you inside. Tajná základná. Did you find the Zepho? Only faint traces of their passage, heading deep into the unknown regions. Sorry to hear that. As it goes. Ultimately, that failure inspired me to seek out other Jedi survivors. That search led me back to my old apprentice. How have you been faring, Cal? That doesn't sound good. I've had a few scrapes, but I'm still breathing. And I'm glad for it. I heard some news about a Jedi terrorist on Coruscant not long ago. You were on Coruscant? Mantis! You should see the other guys. Coming. This base is well hidden. Yes. Well, the Empire's presence has grown these past years. They are much too strong to fight directly, but we do what we can. Ty krása, to je jako úplně brutální obří základna. It is critical, of course, that our work remains secret. What work exactly? Better to ask Seer yourself. Meanwhile, Marin and I will greet our new arrivals. So, how was the desert? Cold, stormy, and too many Imperials. Not my preferred weather forecast. Enno Cordova. Po neúspěšné cestě za Zephem se Enno Cordova vrátil ke své bývalé učednici, rozhodnutý jí pomoct, jak jen to bude možné. But more common by the day. Where did you weather the storm? A cave past the old market. Our Spamel friend showed us the way. You've a habit for making new friends wherever you go. A survival instinct, perhaps. I intercepted some Imperial communications. Your reputation is growing. Was there fear in their voices? Quite a bit, yes. Good. How are you feeling? Better. That tea you brought me was wonderful. Tak tohle je halus. Zahalený hangár. Brutální obří základna na jetě, kterou nikdo v životě nenašel. Wow. Toto je fakt hustý jako. Master Cordova and I will wait for Grease. Go speak with Sir. Vy si popovídat sir. Rád se uvidím, jenom k ní najdu cestu. A to počítám, že tudy má. Už ji vidím! Halus. Just keep trying. It's not like Brother Armai has to break contact. Cal Kestis. Welcome to Jeddah. I knew the storm wouldn't deter you. You're rebuilding the temple archives. We're trying. As long as this knowledge remains, the legacy of the Jedi survives. It's incredible.
But something tells me there's more to this than just holo books. Yes. We're a part of a network, known as the Hidden Path. We provide safe passage and new identities to those who have been persecuted by the Empire. Hunted by the Empire, like Jedi survivors? Very few of us remain. But yes, and Force-sensitives, and those who help them. Why didn't you tell me? You never asked. Besides, I hear you've been busy making yourself the Empire's most wanted. I wanted to prove to the galaxy that the Empire isn't invulnerable. That you can resist. That you have to fight if things are gonna get better. But then they just listen to the propaganda and they pretend they're free anyways. Hmm. You chose a hard path. And it hasn't made a difference. Well, while the Empire's trained its eyes on you, we've been able to build the network, find allies, and save lives. When you left, I thought you'd just given up. I was wrong. Cal, you were just a child when they sent you off to war. You know, there was a time when I remember that the Jedi were more than just weapons. But we both have our roles to play in this struggle. But that's why I'm here. Seer. Will you get a load of this? Hey, Seer, you can't say it ain't short of personality, but kind of creepy, though. Well, it's good to see you too, Grease. Well, hello, BD. Okay. So, how was your time in the desert? The storm covered our tracks, but the Empire destroyed one of your speeders. It's a small price to pay for everybody's safe arrival. And who's this? This is Bodo Kuna. He's a friend. It's so nice to finally meet you. This hunk of trouble! Hey, we're all together! Yes. Now, what brings you all to Jeddah? We're searching for a lost planet. Tantalor, you ever heard of it? It's on the other side of a deadly nebula called the Kobo Abyss. Well, our archives are far from complete, but I'm sure Master Cordova's up to the task. With pleasure. The trouble is, we're not the only ones looking for this place. I knew this was sounding too easy. The guy's name is Dagon Gera. He was a Jedi. Now he leads a band of raiders on the Outer Rim. There's an old temple there. Dagon intends to reclaim it. A Jedi temple out of the reach of the Empire could mean that there's information there that we don't have in the archive. I believe I have something. Oh, you're too kind, BD. I'll start with the bad news. Oh, boy. This guy knows his audience. I found no information related to crossing the Kobo Abyss. However, I found two mentions of this Dagon Gera. He had a retreat on Kobo. And records show him frequently visiting a laboratory on its moon. Okay, we'll check him out. If you find anything, bring it to me. I am happy to assist further. Thank you. Both of you. You're welcome, Cal. I hope you find what you're searching for. May the Force be with you. And with you. Wow, takže oni... Kobohu se roztříštěným měsícem ještě. Účel. Dcer Kellovi připomíná, že jeho úsilí, které po celé roky, ty roky prováděl v bojích, nebyly zbytečné. Kal se dozvídá o skryté stezce, který se mluví i ve filmu, organizované, která chrání sílu vnímající osoby před inkvizitory.
Ser a Merin uvažují, zda by Tanalor mohl sloužit nejen Kalovi a jeho rodině, ale i uprchlíkům ze skryté stezky. Což je pravda, skrytá stezka a tyhle ty věci, o tom se mluvilo i ve filmu. A tenhle kurva díl je kurva napětej, protože my jsme kurva v základně pod písečnou planetou Jedha, tajnou jak svině, a ještě k tomu tu máme zápisky, informace všech silných Jediů a všechny to velký celosvětový sítě. Wow, prostě míry Jedha. Jedha je domovem různých náboženských skupin od narkiských kotvišťanů až po centrální izoptery. Ačkoliv se jejich víra výrazně liší, většina z nich považuje pouštní měsíc za místo, které má zvláštní význam pro sílu i galaxii. To já beru tak. A proto se dneska s vámi loučím, doufám, že se vám video líbilo, doufám, že se like, odběr a sdílení a uděláme další díl hned po tomhle. Ale to uvidíte hned po tomhle díle, takže když dáte lajčík, jak tam bude co nic lajku, tak tam bude hned.